Takže holky a kluci, vítáme vás tady na Vítkovském stadionu ve sportovním areálu střediska volného času Vítkov, kde ve spolupráci s fotbalovou asociací České republiky střediska volného času Vítkov a fotbalem Vítkov jsme pro vás nachystali takové sportovní dopoledne, kde si můžete vyzkoušet, jak jste šikovní, obratní, rychlí a jestli se vám bude líbit nějaký sport, můžete se pak přihlásit, můžete chodit do kroužku, ať to bude volejbal, lukostřelba, fotbal, jo, spoustu pohybových aktivit. Můžete nám představit akci, která se dělá minulý čtvrtek na stadioně ve Vítkově? Využili jsme jako fotbalový oddíl tělovýchovné jednoty Vítkov možnosti, kterou nám nabídla fotbalová asociace České republiky uspořádat měsíc náborů. A v rámci této akce jsme vlastně chtěli podpořit nábor dětí nejenom do fotbalu, ale i do všech sportovních aktivit, které jsou jednak v tělovýchovné jednotě, ale i v samotném městě Vítkově. Jaké disciplíny jste měli připravené pro děti? Tak těch disciplín bylo celkem 11 a byly zaměřené na všeobecnou pohybovou aktivitu. To znamená odrazová síla, sprint, běhy, obratnost, zručnost. Po ukončení akce jsme se děti zeptali, co se jim nejvíce líbilo. Největší ohlas měla trampolína a fotbal. Dětem se den moc líbil.